modelová situace? Já Nevím. nevím. Ako to nazvat? Příběh zo života. Příběh ze života. Příběh ze života je dobrý. Příběh zo života. Nebo otázka ze života. Otázka ze života. Chlapík má rodinu, dvě děti, třetí na cestě. A je tam to, že je málo doma. Je většině pryč. Vzniká z toho nesoulad s jeho ženou. Já, víš, to je těžký. Já o nich v podstatě nic nevím. A tak se k tomu můžu vyjádřit jen tak jako velmi obecně, ale fakt je ten, že být ženou doma s dětma je peklo. A všechny ty ženy, které vychovávají děti, když muž je někde ve světě, v práci, zasloužili prostě medaily. Medaily za statečnost a hrdina práce a já nevím co všechno. Je to těžký. Na druhou stranu je tady ten fakt, že chlap potřebuje mít nějaký svůj mužský život. Chlap, který zůstává u nádobí, u dětí, tak trpí a nějakým způsobem zakrňuje jeho síla a pak není dostatečně v síle pro to, aby tu rodinu podpořil. A je potřeba v tom hledat rovnováhu. Ale první, co by si asi měl nějakým způsobem ujasnit, co je pro něj opravdu důležitý, jestli ta rodina nebo nějaká jeho kariéra nebo pseudokariéra, anebo jestli jeho poslání. Říká se, že ženy jsou rádi, když nejsou na prvním místě u muže. Protože na tom prvním místě hodně fouká. Ale jsou rádi a jsou spokojení, když jsou na druhém místě. Nesmí být na třetím, na čtvrtým. A už vůbec před nima nesmí být žádná jiná žena. Ať je to matka, nebo bývalá žena, nebo cokoliv jiného. Ta žena našeho života je ráda, když je na jistým druhém místě. Že chlap, který jí má na prvním místě, tak jí strašně jakoby zatěžuje. Příliš mnoho pozornosti je na ní a to prostě taky nemusí být pohodlný. Takže chlap, který nemá svůj, nebo muž, který nemá svůj cíl, nějakou svoji vizi, tak není úplně atraktivní. Ale musí to být jistý druhý místo. Když je to hodně daleko, když je to první místo, ta vize a pak dlouho, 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 dlouho nic a pak teprve je ta žena, tak ona tím trpí. Ale je to věčný boj, věčná práce toho muže jako tohleto vybalancovat. A kdo chce být naplno oddaný svý vizi, jako to je teda v mém světě, co by naplno oddaný svý vizi, tak by si měl rozhodnout, jestli chce i rodinu. Protože někdy to nejde dohromady. Že rodina je, kromě toho, že to je základ státu, tak potřebuje přítomnost toho muže. Teď nemyslím, jako, že všechno udělá, ale že tam je, když je potřeba. Taky se říká, že muž je ochránce, ne sluha. Ne sluha. A v tom, někdy se v tom prostě ztratíme, protože ta situace, ty okolnosti to prostě potřebujou. Ale trpíme v tom, jako muži v tom trpíme. Protože nemůžeme být prostě ve své síle. I příroda to zařídila tak, že takže základním smyslem podle mě párového života nebo něčeho takového je splodit další generace.
předávat ten život dál a dál a dál. A prostě biologie je v tomhle tom neúprosná, nebo fyziologie, nebo já nevím, jaký vědní obor by tohle to nejlíp popsal. K tomu, aby se posunuli ty, aby vznikly nějaký další generace, tak je potřeba jeden muž a mnoho žen. Není to tak, že mnoho mužů a jedna žena. A proto ten muž je svým způsobem spotřební materiál. Jo, on nemusí být u té rodiny, u těch dětí, u toho, aby ty děti rostly a prosperovaly. On by měl být někde na periferii, kde se postará o to, aby ta rodina mohla žít a mohla pokračovat. Na druhou stranu, v dnešní době je to těžko, já vím, že to je nepopulární asi, ale v dnešní době je to komplikovaný. Nebojujeme prostě tady s jinýma kmenama o přežití a tak ty muži nemusí být prostě někde na hranicích, aby uhájili ty ženy, které jsou uvnitř. Ale prostě je to tak od přírody zařízený, že muži jsou venku a ženy jsou uvnitř. Ženy jsou obrácený dovnitř, k rodině, a muži jsou obrácený ven do toho prostoru. To je podstata mužské energie. Pronikat do prostoru a tam dělat nějaký změny. A ženy jsou doma a udržují ten rodinný krb. Vím, že teď jako celá řada žen říká nic takového. No ale takhle to je prostě zařízený od přírody. Naše kultura a 200 let života v této civilizaci, která nic takového už nepotřebuje, nás nějakým způsobem poznamenala, ale to fyziologie prostě mluví jasně. Žena, když otěhotní, tak kdo to zažil, kdo má děti, tak ví, že prostě jsou s tím spojený spousta komplikovaných procesů, kdy ta žena nemůže být 100% ve své síle, protože musí prostě být s tím, co se děje uvnitř v jejím těle. Pak se jí narodí dítě a 3 roky je, pokud ta žena je, má vazbu s tím dítětem, je v vozovkách zdravá, přírodně zdravá, tak 3 roky prostě je bez ruká, protože v těch rukou má to dítě. Tak kde má ruce? Muž jsou její ruce. Muž jsou její ruce, takže prostě muž je tam proto, aby se o ní postaral. A teprve ve chvíli, kdy se její ruce osvobodí a může začít zase něco dělat, tak v tu chvíli přichází čas pro toho muže, aby zase jako mohl být dál. A tak 3 roky to musí prostě muž vydržet. Se svojí vizí, se svým posláním, se svým prostě penetrováním prostoru. A kdo tohle to uspěchá, tak si může prostě zadělávat na nějaký problémy. Takže co je důležitější? Moje rodina? Nebo nějaký mý zájmy? A samozřejmě proti tomu jde to, že když slyšíš v nějakém mužsko-ženském kruhu výčitky podobného typu, že ten muž je furt někde jako pryč a když už teda nemusí být v práci, tak jde prostě na fotbal, na rybě. On ten mužský život taky není jednoduchý, protože řada těch mužů prostě musí zapřít sebe, pokud chce, aby ta rodina prosperovala, a chodí do práce, která ho nejtěší, ale dobře živí tu rodinu. To je jeho způsob vyjádření lásky, sounáležitosti s tou rodinou. Ale je to ohledání míry. Je to ohledání míry, kdy to prostě ještě je snesitelný a kdy to není snesitelný. Pro muže i pro ženu. Míry a míru mezi mužem míry a ženou. Míry a míru. Je krásný, když si o tom jsou schopný promluvit a pozdílet, jako jak se ten muž cítí, když každý ráno odchází a opouští tu rodinu a jde do nepřátelského prostředí pro něj. Nezdravého prostředí pro něj. Prostředí, který ho nenabíjí. A pak se vrátí z tohoto prostředí a není třeba prostě jako úplně komfortní v té rodině. Tak pro toho muže je to prostě taky velmi, velmi těžký.
ale je krásný, když si o tom můžou promluvit. A když se vidějí, když to nepokládají v tom, v té dvojici jako jakousi samozřejmost. Je to určitě sebeobětování toho muže. Je prostě sedět někam do nějaký korporace a proto, aby jeho rodina se měla, aby jeho rodina byla sytá. Je fajn, když to o sobě vědí. Když jsou schopni si to prostě říct, pozdílet a být s tím, že je to nějaký přechodný období, protože mít děti to taky není jako projekt na 3 roky, že jo. To je... Rodiče jsme vždycky. Když máme děti, tak už navždycky jsme rodiče. A to žádá... Já se chci vyhnout slovu oběť, jo. Protože to je takový jako... Že se obětuju, ale... Jakýsi ústupky ze svýho. Není to, přestane to být, ve chvíli, kdy máš děti, ženu, tak to přestane být o já. To by mělo hned u svatby přestat být o já a začít to být my. O my. A každý do toho přináší svý. Takže není něco jako rovnoprávnost, ale spíš rovnocenost. Oba jsou v tom páru, jsou oba dva stejně cenný. Mm-hmm. Ale každý do toho společného kotlíku nese něco svýho. A teprve společně to z toho může vzniknout něco fajnovýho. Takže tak.